Welcome on France podcast. Takže, dobrý večer, dámy a páni, vítejte u Francového podcastu. Dnešním večerem vás budu provázet já a mé kamarádky a Miláček. Ahoj Miláčku, takže jsem tady do třech a chtěli bychom tak tady vést tento podcast. Oni mezi tím něco mluvili spolu, ale já jsem nevěděl o čem ani vím, tudíž to není podstatné. Že jo, ahoj Zuzko. Zdůř. Ahoj Miláčku, jakým potkávám. A jo, ještě jsem tady zapomněl dodat, že máme tady ještě jednoho hosta navíc, to zvířecí typ a je to černokněžník. A ne černá kočka, která nemlauská. No, takže za chvilku se vám ozvám. No, takže chtěl bych se toto téma. Zuzko, chtěla by si nám něco říct tady do éteru? Ne, a ty? Já samozřejmě, když tady vedu tento podcast, tak tady většinou něco říkám, jako, což je normální, ne, jakože, ale jakože samozřejmě tak budu říkat dál. Miláčku, a ty? Já nemám chuť nic říkat. Dobře, holky nemají chuť nic říkat, ale samozřejmě to škoda rozmluvíme, nebojte, to bych nebyl Michael. Chci něco říct. Lásko, otázka, proč jsi taková kyselá? Neví. Protože jsem okurka. Takže vidíte, zelenina nám nechybí doma. Snímá. Poslouchejte, jak bublam. Dobrý večer. Bublinky. Tak, budoval jsem já a moja dělala zvuk bubliníky pro vás. No, jak pokračuje dnešní večer, já si tady jedu 4 lístek, to je teďka jedno, ale moje kamarádka si nevím moc, ne. Moje kamarádka si vysává každý zbytek trávy. Ne, má za úkol skoro, že nás nemůžete vidět, a jenom nás můžete slyšet. Řeknu to jinak. Je půlnoc třeba, léto. A Zuzka, umělkyně Zuzka, dostala ode mě úkol, prosbu. Mám takové plátno, prostě přirovnal bych to k plátnu, jakože když se Salvador Dalí nebo Leonardo prostě kreslil prostě nějaké obrazy slavné. Nahráváš podcasty jenom ty nebo tam? Samozřejmě to nahráváme všichni, i vy, tudíž prostě samozřejmě nepřečtí mi třeba můj horoskop. Přečtu z vodnáře nejdřív. Nebo přečtít jako první vodnáře, teda samozřejmě. Ne, ten jsem četla, tak přečtu střelce, pardon. Jo, děkuju. Horoskop na dnešní den. A to je jaký den? Jak kolika toho je dneska? Dneska je 20. Pardon. Co to? Dneska je 16.8.2025 007. Takže slavamos, tam slyšíte sami, už je 7 minut po půlnoci. Na dnešní den. Na dnešní den. Přátelé nebo známe se dnes můžete objevit někdo výjimečný. Nebojte se být otevření a dát o sobě víc vědět, protože právě takové příležitosti mohou vést k novým zajímavým kontaktům nebo vztahům. Otevřenost a odvaha posouvají hranice vašeho sociálního světa. Takže dámy a páni, teďka bych to chtěl chvilku zastavit a takhle. A takhle vznikají z ničeho velké problémy. Já nemůžu za svůj horoskop, jo? Já prostě jsem jen povíc, celé zase žiju. A prakticky, jak kdyby momento, za chvilku budu obviněn, vlastně, že hledám jiné ženské, že prostě budu mít prostě to a tak dál, že vlastně jak bych za to mohl. Tak to přes funguje přátelé u nás. nebo známe prostě můžete narazit na někoho absurdní. výjimečného. Takže dnešní podcast nazývám absurdní věci. Využijte příležitosti. Téma. No, tak, končíme večerem, začínáme ránem. Je dobré ráno, 7 minut po půlnoci, takže dobré ráno. Je 8 minut po půlnoci. No, tak 8 minut, takže dobré ráno, už je dobrý večer. To řeknu já, tak už než vy tady. 5 minut po půlnoci. No, samozřejmě, a jinak zdravíme vás tady z kurníků, s kočenama a s kohoutem, prostě pořád stejně. No, takže vidíte, už to tady začíná, slyšeli jste? Už slyšíte pozdali, už to sedí. Už určitě se kým bím jsem. Jak to, ne, že to sedí? To byl i můj horoskop. No, jak to, že to sedí? No sedí to vždycky, ty horoskopy. Záleží, jak si to vemeš. Co tím chceš říct? Můžu to umí dobře psát. A mám dobrý horoskop, nebo špatný horoskop, teda z svého pohledu. A z svého pohledu, jakože v pořádku, prošlo to? Jo, hvězdama. Dobře. No. A tak to jo. Jsem nervózní. Protože jsem stresman. A tak co si myslí, jako ohledně čeho, No, že má dobrý? To. Ale jako podle čeho? Tak No, dámy a paní, Ne, jak to ty bereš, jako výjimečného. pokud někdo si z vás myslí, že budete vědět, o čem se momentálně bavíme a takhle, tak si píšte, volejte první. Že už má někoho výjimečného, už potkal někoho výjimečného pro něho. Jo, ano. A jak to ale myslíš, v jakém slova smyslu? Tak to On myslím. ví. Ale já chci vědět, A co chceš vědět? v jakém slova smyslu. Já jsem to třeba pochopila úplně No, jinak. že mezi přáteli či známými potká někoho výjimečného. Někomu, kdo mu bude sedět hodně. Ale to budoucnost, to ještě potkám, to neznamená, že už jsem ale tam potkal. to nebylo takhle napsané. Ale i kdyby, tam bylo tak prostě- napsané, že mezi přáteli, koho nečasto potkává, přijde někdo
Mezi přáteli a známými. Ano. No zároveň paní, nevím, jestli to mám nechat, nebo pak smazat, co to zamést. Já se tu se nudím, nevím jak vy, prostě já jsem se v tom ztratil rozhovoru jejich a vůbec vlastně už nevím. Ale to je můj pohled na věc. Protože jsem to bral na sebe, chápeš? Jak takovým věcem říkám hovna plus jedno hovno, jeden kec. Nebo hovna plus keci. Stalo se toho hodně. Někdy. Já to A stane se toho ještě víc, já ti jenom samozřejmě. rozšiřuju možnosti, to nemusí být tady toto, že to může být i jinak, z jiného Kdyby se viděli, jak teďka momentálně vlastně si tady rapuje, jako se breakdance, jakože cholíka, prostě nevím. Takže už to má, že to je? Ne, že pan Jermanov Vyacheslav, československý umělec, Torzo, že drží, Torzo je něco jiného, to je ten název té sochy v Ostravě. No, takže tohle je. No, jinak já jsem si dal jedno kolo Call of Duty, první jsem skončil. Jo, I'm winner, pro český mluvící, pro anglický chapací, I'm winner. Ratolestí. A Zuzka konečně našla ratolesti, no tak to bude jsou děcka, ne? No, já jsem si to tež myslela. No, a co to ale je? že ta ratolest může být symbolizována tou růží, jakože Jo, tím jako, novým životem. A Ratatouille je krysa, to víš, ne? Fakt, to taky víš, Já ne? vím, vidět to film. Ne, ale je to krysa, jakože to víš, to znamená, já no? vím. Dobré. Vím, Zuzka, že to Zuzka už tak si tam ying, ale už něco čpana dopis to a má před sebou flašku rumu skoro vypitou. A jo, a je pěkně bílá, pěkně zeleně to zahulená. No, co vám dál můžeme říct v tomto nudném podcastu, co musíte poslouchat a nechápat moc asi, co to je. Takže to je tady Kyníkovické derby. Je. Po všem. Skončilo to jasná zpráva. Vaše Zuzka od Plavala. klok, skákala na koloběžce dopryč od našich kyníkovických derby do šenovských zmetků. A tímto končí náš podcast, protože už vám nevím, co dál říkat. Takže dobrou noc a nebude ráno a víte co. No, konec se mi nepověd, víte co. Kokot, naschle. Takže naschle příště. Welcome.